strašně příjemný, protože přece jenom s dětma je radost takhle pracovat nebo stýkat se s nima. Tak já myslím, že nápad je to výborný. Samozřejmě, že chceme přivést děti všeobecně ke sportu a navíc hlavně k tomu fotbalu. A naučí je to disciplíně a pořádku. Protože pro mě je to číslo jedna hra, protože je to nejoblíbenější hra u nás, nejen na světě. Fotbal je vlastně celý můj život.